Nové bicí, nová skupina, nová růže. Nový název ovšem známá jména jako Čok, Baláš, Roškaňuk, Hnejk. I tyto tvrdé chlapce přilákla bratislavská Lyra svou novou koncepcí. Stojí za ní tři jména, znamenající v hudebním světě kvalitu. Hamel, Lipa, Tuma. Vilém Čok, Viléme, ještě předtím, než si stejně jako ostatní vylosuješ jednu otázku, tak mám na tebe jeden dotaz. Víš, jak se čoká? Toká? Ne. Čoká. Já jsem totiž čet v odborném tisku, že veverky čokají. Jak čoká Vilém Čok? No jak čoká, no. No. No, dobře, tak radši. Například. Vylosuj dotaz. Ježíš, ta dotazy to... No. Přečti. Nemáte někdy pochybnosti, že jste mohl dělat něco užitečnějšího? No? No, já nevím, já jsem tady na kole.